Čauky, vítejte u dnešního videa. Dneska vás opět naučím tancovat na jedno z Lollipops choreografií. Pro dnešek to bude písnička Trapas. Písnička Trapas je jedna z těch, které ještě nevyšly od Lollipops oficiálně ani na YouTube, ani na Spotify, ale tady na kanále LeFan máte, dokonce i s textem. Máte tam třeba i písničku Před zrcadlem, Nudu nebo Lepší místo. No a dneska se naučíme Trapas, tak jdeme na to! Ještě před refrémem písničky Trapas musíte skočit do tohohle postoje. Postoje máte rozkročené nohy a takhle ruce před sebe. Potom se zpívá OMG, takže takhle skočíte a potom OMG. Zvládáte? Pojďme to zkusit ještě jednou. OMG. Potom se pokročí doprava. Co se děje v hlavě siréna? Jo? Takže jdeme si to zkusit znova. OMG. Co se děje v hlavě siréna? Jo? Jdeme se zkusit ještě jednou a přidáme si další prvek, kdy se naučí vlastně, co se děje v hlavě siréna houká, takhle na ty ruce. Takže OMG, co se děje v hlavě siréna houká. Zvládáte? Vlastně, když stojíte tady napravo, tak potom se vlastně vracíte zpátky doleva a přitom tančíte no, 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 no. Dvakrát no, tančíte tohle a potom tohle. A tady, když děláte tohle, tak už musíte vyjít zpátky nalevo. Takže to pojďme zkusit celý. Takže OMG, co se děje v hlavě siréna houká. No, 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 no. A potom se refrén vlastně jede celý odznova, akorát trochu jinak. Zase se tam tančí OMG, akorát všichni koukají, chci být neviditelná. Zvládáte? Pojďme zkusit ještě jednou. OMG, všichni koukají, chci být neviditelná. A to je vlastně celý. Pojďme se zkusit celý odznova. OMG, co se děje v hlavě siréna houká. No, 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 OMG, všichni koukají, chci být neviditelná. No, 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 no. A to je vlastně celý. Pojďme si to zkusit s písničkou. Doufám, že jsem vám pomohla naučit se choreografii na písničku Trapas a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa tady na kanálu LeFan. Nezapomeňte dát like, odběr a napište do komentářů, jakou další písničku byste chtěli, abych natočila. Tak se mějte krásně a ahoj! Často, že jsem já snad ta jediná, neustále zmatená,